Já vás všechny zdravím, lidi. Chtěl bych vám ukázat tady tu krásnou můru. Jedná se o můru, která se jmenuje Martináč Hrušňový, latinsky Saturnia Pyry. Je to největší noční motýl v celé Evropě. Rozpětí jeho zdobných sametových křídel může dosáhnout až 16 cm. Díky jeho velikosti a prudkému letu si jej z večera můžeme splést s netopýrem. Spatřit toto silně ohroženého teplomilného motýla však můžeme jen na Jižní Moravě, takže u nás. No a housenky se živí listím ovocných stromů, ale také jilmu a jasanů. A vzhledem tomu, že už jsem mluvil o tom, že v hojném počtu usychají jak jilmy, tak v poslední době i jasany, tak je dost zřejmé, proč je tento noční motýl tak ohrožený. Protože ovocné stromy hodně lidí stříká různými chemikáliemi, aby ochránili plody. Že ano, protože většinou jsou to trnky, samozřejmě u nás na Moravě. No a to je taky asi hlavní důvod, proč je tady ten noční motýl tak ohrožený. No. Není mrtvý, jenom spinká, ty kadýlka má teda zasunuté pod sebou, skované. A přinesla ho moje teta, že ho našla. No a tak samozřejmě, co bychom s ním dělali? Nic. Tak počkáme, až bude noc a pana Můru vypustíme zase na svobodu. A doufám, že se přičiní o to, aby těchto krásných nočních motýlů bylo na Jižní Moravě mnohem víc. I když nevím, tady v tomto chladném a dosti nepěkném počasí. Dneska fouká opět extra větr, tak doufám, že nezahyne a že to přežije a postará se o následující potomstvo své. Takže to je asi všechno, lidi. Chtěl jsem se jenom s váma podělit o takového krásného motýla. Tak se zase mějte a někdy zas čus.